Strana 48, cvičení 2, přečteme si zadání. Slovní úlohy vyřešte pomocí rovnic. Tak se podíváme na první slovní úlohu, na to Ačko. Za pět koláčů jsme zaplatili 35 korun. Kolik korun jsme zaplatili za jeden koláč? Mhm. Tak, máme to vyřešit pomocí rovnice. Takže jak tu rovnici sestavit? To je taková detektívka. Zajímá nás jeden koláč. Takže koláč to bude ta neznámá. Takže za pět koláčů 5 našich neznámých, pětkrát x zaplatili, jsme zaplatili, rovná se 35. Tak a můžeme počítat. x rovná se, jak si pomůžeme, násobení dělení, jo, tím, že vydělíme a tady je 5, pět, takže 5. 35 děleno 5 x rovná se 7. Za jeden koláč zaplatíme 7 korun, ale my se o tom přesvědčíme ještě zkouškou, takže máme rovnici 5 x, x rovná se 35. Vypočítali jsme, že x je 7, takže 5 x 7 by mělo mít 35 a ono také je, ale my tady musíme napsat ještě jeden řádek, že 35 rovná se 35 a máme to správně. Podíváme se na řešení. Ano, výborně, 7 korun. No tak, B, C, D, to už je na vás, takže si přerušte video. No a zkuste aspoň něco vypočítat. Dejte si záležet na sestavení rovnici. Rovnice, jo? Tak. Jak jste se s tím vypořádali? Půjdeme ještě společně. B. -čko. Za nákup jsme zaplatili 826 korun. Po nákupu nám zůstalo 325 korun. Kolik korun jsme měli před nákupem? Takže to vente, jako kdyby to byla taková eh, rekonstrukce zločinu. Tak někdo přijde na nákup. Jenže na nákup nemůžete jít bez peněz. Takže máte nějaké peníze. Y. Jste zaplatili. Přišli jste k pokladně a zaplatili jste 826 korun. No a po nákupu, když odcházíte z obchodu, vám zůstává 325 korun. Tak, podíváme se na řešení, jestli A. Ah rovnici jsme se stavili dobře. Y rovná se 325 minus plus 826. Tak před nákupem jsme měli 1151 korun. Tak podíváme se na to C. Když k neznámému číslu přičteme 600, získáme číslo 1050. O jaké číslo se jedná? Takže zase detektivka. Když k neznámému číslu, takže třeba V, přičteme plus 600, získáváme rovná se číslo 1050. Podíváme se, jestli jsme to sestavili se dobře. Ano, tady mají jiné, jinou neznámou, ale to nevadí. Takže u rovná se plus minus jako kdybyste si tady řekli, co vám pomůže. 1050 minus 600 úrovná se 450. Jedná se o číslo 450. Tak a ještě tady máme D. Poté, co jsme nalili do sudu 20 litrů vody, bylo v sudu 140 litrů vody. Kolik litrů vody bylo v sudu původně? Tak. Jdeme k sudu naléváme tam 20 litrů. Jenže v tom sudu jež nějaká voda je, nevíme kolik. Takže třeba Z rovná se a potom, když jsme to tam nalili, tak jsme zjistili, že je tam celkem 140 litrů. Takže rekonstrukce, ano, Z rovná se 140, takhle si pomůžete, minus 20. Když tady přičítáte, tak tady musíte odčítat abyste měli na obou stranách pořád to samé. Z rovná se 120. Původně bylo v sudu 120 litrů vody. Takže jsme použili rovnice k výpočtům slovních úloh. Sestavení rovnice někdy není úplně jednoduché, ale pokud přemýšlíte a přemýšlíte, jako kdyby to byla detektivka, pěkně krok za krokem, jak se čin stal, tak se vám to musí povíst.